s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým učedníkům, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Neboť kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí ho, kdo však svůj život pro mne ztratí, nalezne ho. Neboť co prospěje člověku, když získá celý svět, ale ztratí svou duši? Nebo jakou dá člověk náhradu za svou duši? Syn člověka přijde ve své slávě, ve slávě svého Otce a se svými anděly a tehdy odplatí každému podle jeho jednání. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Milé sestry, bratři, v neděli při posvícení jsem hovořil o tom, že pan děkan Mosbender nám zanechal veliké dědictví, můžeme říci, jak to hmotné, tak také to duchovní. Bylo to z důvodu velikosti jeho ducha, protože to byl člověk, který měl vizi, měl nějaký pohled na svět. Dneska tu laťku ještě přeskočíme. Dneska připomínáme si světce, který žil před 11 stoletími a zanechal po sobě takovou stopu, že i my, společnost i církev dnes si ho připomínáme jako patrona naší země. Jako někoho, kdo významně před 1100 lety významně ovlivnil dějiny naší země, dějiny našeho národa, dějiny každého z nás. A opět se nemohu ubránit té myšlence, že to je právě díky síle ducha, kterou tento člověk měl. A pochopitelně ji neměl ze sebe. On své velikosti vděčí především Bohu, že mu Bůh dal život. A že pochopitelně také potkal lidi, kteří mu pomohli, aby vyrostl, aby se stal velkou osobností. Možná na začátek bych řekl jedno takové upřesnění. Když řekneme kníže svatý Václav, tak mám trochu strach, jestli možná i především pro tu mladší generaci, toho Václava neposíláme někde hodně daleko. Knížata, to známe z pohádek, a světci, máme pocit, že mezi námi jich moc není. Takže když řeknu kníže svatý Václav, tak ho pošlu někde hodně vysoko a někde hodně daleko. A možná mám pocit, že s mým životem toho nemá až tolik společného. A to bychom se velice mýlili a byla by to veliká škoda. Svatý Václav je především příklad pro vás, pro mladé. A to z toho důvodu, že žil ve složité době, ve velice složité době, kdy křesťanství bylo pouze na začátku. Žili zde různé kmeny. Byly to pohanské kmeny, které mezi sebou válčily. A rodina svatého Václava byla také velice složitá. Maminka byla pohankou, nenáviděla křesťanství. A obklopovala se lidmi, kteří též nenáviděli křesťanství. Takže pochopitelně i v té rodinné konstelaci, kterou Václav prožíval, tak pochopitelně i on musel odezírat a vidět ty hodnoty a hledat lidi, kteří mu na té cestě pomůžou. A Bohu díky, byla to jeho babička svatá Ludmila, která vštěpovala důležité hodnoty do srdce tohoto člověka. Umíme si představit, jakou svatá Ludmila byla osobností, když tohoto svého vnoučka učarovala svojí osobností, svojí vírou.
tak, že do jeho srdce zasela ta semínka pravdy, lásky, spravedlnosti. Takže potom, když Václav ve 20 letech převzal trůn, byl člověkem zralým k tomu, aby spravoval zemi. Tak pánové, komu tady je 20? Peťo, tobě je 20? 21 už? Ještě bylo. Ne. 19. No, už se blížíš. Jo? Vemte si, za rok by to tady Petr převzal. Myslím, celý národ, ne tady. Možná ještě někomu je 20 tady. A to si vemte, to je síla. To je síla, že takto mladý člověk byl zralý pro to, aby převzal vládu, byl spravedlivým vládcem země. Dneska mladí mužové a mladé dívky ve 20 letech často nevědí, co chtějí. A známe to, protože ta doba je složitá. Posunula se někam. A není to jednoduché, nemáte to jednoduché. Ale svým způsobem křesťanství je opravdu ohromným darem, kdy člověk, když uvěří v Boha opravdově, tak se mu najednou porovnají myšlenky. Najednou se mu porovná jeho vnitřní duchovní struktura a jak z hlediska psychologického, tak z hlediska duchovního dozraje. Najednou se stává člověkem, který pochopil, že je stvořen k Božímu obrazu a že zkrátka Bůh v něm má místo a v něm kraluje. A člověk potom nepotřebuje vnější podněty a příkazy, ale potom, když má Boha ve svém srdci, se dokáže dobře rozhodovat, dokáže obstát v tomto životě. A tak bych vám, mladší, chtěl popřát, abyste si zamilovali svatého Václava. Abyste jeho prosili jako mladého člověka, jako přímluvce, jako vzor, jako příklad, aby vám pomohl v životě porovnat myšlenky a hodnoty. Protože ve chvíli, kdy člověk má Boha ve svém srdci, tak vlastně jedná potom z Boží inspirace. A takový člověk se stává opravdu osobností, tak jako to vidíme na svatém Václavovi. My jsme četli v dnešním prvním čtení z knihy Moudrosti. Moudrost, která zde je zobrazena jako nádherná postava, je personifikovaná. Moudrost, která se dává u dveří toho, kdo ji zve. A píše se tady v knize Moudrosti, že kdo si zamiloval moudrost, ona u něho přebývá. Láska k ní je žít podle Božích přikázání. Jsou tady takové zajímavé pochody, které jsou nesmírně důležité. Být tedy člověkem moudrým znamená to, že člověk má v sobě touhu poučit se. A to je první předpoklad určité lidské osobnosti. Ve chvíli, kdy si člověk myslí, že ví všechno, že dosáhl všechno, tak potom pochopitelně moudrost, ta Boží, nemá místo. A tady se říká, neboť začátek její je zcela upřímná touha poučit se, chtít se poučit je láska k ní. Takže jestliže se chci poučit, chci být moudrým člověkem, tak vlastně k tomu vzniká toto pouto lásky. Láska k ní je zachovávat Boží přikázání. Ve skutečnosti zase vidíme, že být moudrým člověkem není až tak složité. Být moudrým znamená žít podle Božích přikázání. Jak jednoduché. Známe je. Dbát o přikázání je zajistit si nesmrtelnost. Jak málo stačí, abychom si zajistili nesmrtelnost. Kolik lidí vydá dnes tolik prostředků, jenom proto, aby si o několik měsíců prodloužili svůj život. My dokonce jsme pozváni k nesmrtelnosti.
Nesmrtelnost pak dává místo u Boha. Nádherná věta. Takže ve chvíli, kdy toužíme po moudrosti, zamilujeme si ji, žijeme podle Božích přikázání, zajistíme si nesmrtelnost a místo u Boha. A tak, milé sestry, bratři, je vidět, že svatý Václav měl moudrost, byl moudrým člověkem. Poprosme, abychom i my dosáhli také této moudrosti. A možná i dnes, a nechci sklouznout k žádné politické řeči, já si myslím, že ve srovnání se svatým Václavem si umíme představit, koho bychom chtěli, aby vládl naší zemi. Takže vidíme, že být opravdu člověkem znamená v tom podání svatého Václava být blízko Pánu Bohu, nechat se jim inspirovat. Děkujeme za tento příklad a prosme za každého z nás i za náš národ, aby opravdu Bůh byl středem našich životů.